Aby toho nebylo málo a kolem všech těch her, který teďka vychází, jsme dostali možnost zahrát si pochopitelně Elden Ring. Je tady se mnou Petr, aby vyjevil svoje dojmy a možná i hodnocení, řekněme, té ukázky toho testu, který jsme měli k dispozici. Já jsem na to nesmírně zvědavý, protože Elden Ring je velice očekávaná hra od vývářů z From Software, v podstatě pokračovatel té linie Dark Souls, ať chceme nebo nechceme. Mm -hmm. A upřímně uh, se na to těším, takže mě bude zajímat, Petře, co nám k tomu dneska povíš? Brandish the Elden Ring. Elden Ring asi nemusím představovat nejnovější počin od vývojářů z From Software, který čeká na své vydání někdy na konci února příštího roku. Uh, ta ukázka, kterou jsme měli k dispozici, tak z části uh, ji hráči mohli sledovat u nás uh, na streamu, protože jsme ji streamovali, byť teda jsem se daleko nedostal, a bylo to celkem hardcore. A tam právě já budu mířit uh, tu první mm -hmm. otázku. Petře, ty jsi hrál teď třeba Demon Souls. Uh, samozřejmě uh, souls like hry máš rád. Uh, oba jsme hráli třeba uh, Sekiro. Sekiro, jasně hráli jsme, ale taky třeba uh, od Housemarqueu Returnal, byť to mm -hmm. není úplně like záležitost, ale taky těžká hra, která tě nutí být pečlivý. Tak jak je na tom s obtížností Elden Ring? Mám asi dobrý zprávy, si musím, musím <laughs> se takhle přiznat sám sobě, protože to byla jedna z věcí, kterou jsem se chtěl dozvědět z Betty přímo já. Mm -hmm. Nasát feeling Elden Ringu a zjistit, jestli se změnil natolik, aby jsme mu mohli říkat, pokračovat to Dark Souls anebo musel říkat úplně novým unikátním jménem. Myslím si, že ty dobré zprávy pro fanoušky žánru jsou takové, že ve smyslu souboje, ve smyslu strategie, ve smyslu určitý náročnosti na přípravu na souboje, je to pořád ta správná sousovka, kterou From Software umějí. Veškeré zprávy, které autoři říkali, že musí trošku zjemnit a přidat něco navíc, aby se zalíbili, řekněme, mainstreamovějším hráčům, tak to se stalo, ale na nějaký jiný úrovni. Já to si myslím, že je to pozitivní. V tomhle ohledu, kdo hrál Dark Souls a Bloodborne, a možná i trošku Sekiro, tak bude jako doma. Úplně jednoduše. Ve smyslu světa, ve smyslu buildování postav, equipmentu a všeho toho, co dobře znáte. Takže tady si myslím, že výváři se moc neodchýlili od toho DNA. Pořád je to velmi těžká hra, takže takový ten přístup, že teďka se to bude líbit i všem těm lidem, kteří to předtím nemohli hrát, není úplně na místě. Na druhou stranu, Elden Ring dělá řadu věcí jinak a troufám si tvrdit, že ty věci, které dělá jinak, jsou to, co vlastně způsobuje tu určitou přístupnost směrem k novějším hráčům. No, jasně. a současně to na DNA, nedá to z toho nějakou hloupou hru, která by byla příliš jednoduchá, příliš, řekněme, přízemní v některých věcech. Mm -hmm. A to jsou věci, které souvisejí hlavně se změnou konceptu té hry. To znamená, v tuhle chvíli už je Elden Ring celkem legitimní open world. V tom, co jsme měli možnost vidět, vlastně v tom beta testu, který trvá několik, několik hodin v několika rozmezích časových, tak si vyzkoušíte celkem velkou oblast. Hmm. Uh, Limgrave, uh, což je vlastně první, první environment, který naštívíte po tuto oblasti, je docela dobrou ukázkou toho, co vlastně dostanete ve finále. Je takový jako pěkný kousek koláče, hmm. který si myslím, že uživatel může velmi pěkně představit, co Elden Ring je a jakým způsobem vlastně budete hrát, což Jasne. si myslím, že to je podstatný. No tak pojďme teda k tomu Limgrave, dobře, tak k té oblasti, jak je to zpracované, co se na té mapě dalo najít, co ti to teda dalo ve smyslu nějakých vědomostí a toho očekávání té plné verze. První vstup do světa je typicky Salsovka, uh, bose, který ho můžete navštívit a potkat na ulici hned na začátku, což je ten sentino na koni. Jo. Vám jednoznačně představí, že tady výváři jako, myslí to vážně, pokud chtějí, abyste umírali, umírali budete taky znovu. Uh, ale hlavně tě naučí, jak funguje ten svět ve smyslu struktury. Mhm. Ta otevřená mapa je vysloveně stavěná z velké části na pohyb na koni, což je jedna z nových, jedna z nových feature, jedna z nových mechanismů, který jednoznačně ulehčí život. Koně dostanete po několika minutách hraní. To pěší přecházení relativně velkých oblastí, musím říct, že není úplně zábavný v mnoha ohledech. Hmm. Je fakt vidět, že typicky ty první pláně, a bavíme se, protýkám o té první oblasti. Tyhle dojmy jsou fakt jenom z malého úseku hry. My nevíme, jak bude strukturovaná v dalších lokacích, Jasně. V dalších místech, takže to, co říkáme, je fakt jako nějakých prvních 10 hodin hraní, což je podle mě podstatné říct. Nicméně ten pohyb s koněm, jak kůň může být pro hráče solsovek vlastně jako velká novinka, taková neznámá, tak musím, že docela funguje. Mm -hmm. Naopak musím říct, že kůň ti dovolí dokonce vidět věci, které by si často ani nevěděl. Uh, možnost navigovat, uh, nebo vlastně nějakým dvouskokem se dostávat na vyšší lokace. Jsem často vzal, našel v dungeonech, což je taky novinka, místa, který bych normálně jako vlastně z pozice člověka nemohl najít, anebo se k ním dostat. Což je mm -hmm. celkem fajn, že to je. Mnohem víc, ale nenak zbuzuje pocit nějaký explorace, procházení míst. To je super. A nejenom, že ho vzbuzuje, on tě vzbuzuje i těma odměnama. Zkrátka, víc mechanismů, které do té hry přibyly, které jsou víceméně často spojované s tradičníma fantasy, teďka říká, hele, jako teďka má smysl ještě víc proskoumávat každý kout, už to není takový to perverzní dál, chci vidět všechno, chci vidět každého bose, chci vidět každého nepřítele. tady prostě je ten funkční motivační mechanismus, který ti tady to říká. Hmm. Jak jsem říkal, crafting je taky jedna z novinek, která ti hodně jako může usnadnit život. Ten svět je propletený řadou věcí, míst, které můžeš sbírat. Uh -huh. A ty se nachází třeba v dungeonech. Dungeony jsou v tom otevřeném světě asi to nejpodstatnější. Uh -huh. Dungeon to není vždycky ve smyslu slova, že to je nějaká díra do podzemí, je to nějaký unikátní místo, který navštívíte a který sám ohlásí tou, tou uvítací uh, obrazovkou. Je to nějaký místo, typicky s unikátním nepřítelem a bosem. A je fakt zábavný tyhle ty vlastně malinký lokace procházet, vidět je, zažít je, uh, protože často nachází samozřejmě to, co chceš nejvíc. Nový zbraně, nový, nový kouzla, uh, nový vybavení, často unikátní a klíčové věci, které ti pomůžou v questech kolem. Takže mm. v ohledu uh, se víceméně z Elden Ringu stává jako, Dark Souls na motivy vlastně kterýkoliv open world hry RPG, ať už Skyrim uh, někdo často používá jako příměr zeldu například, uh, což asi možná sedí s tou barevnou paletou, kdy Limgrich na začátku je fakt prosvětlený, hodně saturovaný a hodně pěkný. A musím říct, že je i fajn to, že každý dan nebo skoro každý den, že máš svého bose. Takže se tam pořád je tam ten aspekt, že se těšíte na to, koho rozmlátí ten kdo rozmlátí vás a za to dostanete i pěknou odměnu. Mm. Takže musím říct, že že, že vlastně přecházení mapy, byť je hodně zlouhavý a nudný pěší, tak s koněm funguje docela dobře. Než ty mapy utečeme ještě samozřejmě k té důležité věci, jako je souboj, tak když jsme se o tom bavili s Petrem samozřejmě, tak ty jsi zmiňoval tu minimapu, respektive mapu, pardon, velkou ano. mapu, ne minimapu, velkou mapu, která je docela hezky zpracovaná, můžeš tam dát takový ty point of Přesně interest, ta. nějaký vlastní značky, co na to říkáš? že to, je to funkční po těch hodinách? Tohle straně. si myslím, že je zase ten největší, největší přísun směrem k hráčům, kteří nebyli tolik ochotní tenhle žánr snáše přes svou obtížnost. Hmm. Je to jednak, ta mapa, což je velká novinka v téhle sérii. To, že se můžete podívat na tu velkou plochu a na ní mít přesně ty body, to je, to je skvělý, protože v minulých hrách jste si museli hodně pamatovat, kudy půjdete a kam půjdete, vlastně si tu cestu trošku plánovat. Tady to hra trošku za vás. Navíc už je tam možnost fast travel. Možnost se někam varpnout na té velké mapě, by za prvý asi je podmínkou pro to, aby Open World uspěl, protože bez toho by to prostě nefungovalo, bylo by to příšerný. V předchozích hrách jste se všude dostali docela rychle, tady už byl takový nebyl, že to vlastně jako povinnost. Ale velmi příjemná povinnost, která nijak neubližuje týře, nedělá i nějakou jako úslužbu v tom, že by najednou hra byla jednodušší, ne? Pořád je prostě vlastně na ulici zabije vlk, jo, to se klidně může stát. A v tomto ohledu o, si myslím, že může ta hra místná působit i trošku ploše, protože tím, že máš velkou mapu, která je zaplněná nějakýma místama a že jich je docela dost, který jako mm. chceš podobně proskoumat, tak jsou tam i místa, které vypadají prostě hrozně plošně a nudně, což je spojený možná i s tím, že Limgrave jako takový zvlášť ve působí atmosféru trošku jako tradiční fantasy, a, což je dojem té první lokace, to se může velmi rychle změnit a možná i změní po a podobně. Ale pokud byste čekali jako první dojem nějakou typickou, jako potemnělou, zkaženou atmosféru Dark Souls, tak tady se úplně nedostane. Ale říkám, je to fakt jenom první yes dojem a je cíleně, cíleně tak, aby vás ta hra oslovila tou krásně prosluněnou vlastně Lens Between zemí. Hmm. No, pojďme teda k tomu souboji, protože to je to nejdůležitější. Já bych to možná pojal tak, jako řekni mi všechno o tom souboji. Je to pořád taková výzva, dobře se to pořád ovládá, je to opravdu hra od From Software v tomhle ohledu, že fakt musí být trpělivý, ale velice přesný a všechno bude fungovat? Je to Dark Souls na steroidech víceméně. Mm. Je to jako když vezmete Dark Souls, uh, nech, říkám záměrně Dark Souls, ne Bloodborne ani Sekiro. Bloodborne je rychlejší, Sekiro je krekově rychlý. Uh, no, Sekiro právě. je maximálně vypřichovaná záležitost, tady je to spíš Dark Souls. Pomalejší, taktičtější uh, battle system, který je teďka obohacený nebo mm. nějaký nový pohyby. To znamená, vy můžete nově skákat, můžete se plížit. S plížením samozřejmě se nabízí možnost teďka víc plížit se a jako některé lokace dokončit vysloveně bez konfrontace, no, bez přímé konfrontace nepřátel, což je, což je fajn. Skákání a skákací útoky jsou hrozně, hrozně, fajn, protože ti poskytují jednak takticky možnost se vyřádit ještě dříve než do toho souboje vstoupíš, ale dovolí ti například i útočit na letající nepřátele. Mm -hmm. Když si vybereš build, který je vlastně hodně míříčkový, postavený jako na, na, mečích a na štítech, tak ti to skákání může proti letajícím nepřátelům hodně pomoct. A to je asi věc, která uh, byla možná povinností, když výváři vlastně do těch hry takový jako nový typ nepřátel, který jsou vysloveně lítací, jaký tě můžou potrápit, když nejsi připravený. Mm -hmm. Ve smyslu buildů, ve smyslu vlastně vybírání. Uh, Movementu. Ta hra funguje taky velmi tradičně, ale zase přidává nějakými mechanizmy, které dovolí se přizpůsobit trošku univerzálnějším hráčům. Například, když si v původních hrách se rozhodl používat nějaký build, typicky konkrétní zbraně, konkrétní vybavení, mnohdy si vlastně nemohl z této cesty ujet až někdo do endgameu. Prostě když jsi to vybral, tak si s tím musel jít, protože ty statistiky ovlivňovaly to, co si můžeš v nějakým způsobem navlíknout na sebe. Mm -hmm. o, jsou tady nové předměty, které dovolí ten byl trošku univerzalizovat, nevím, jestli je to slovo, které existuje. Univerzálně možná, ale já ti rozumím. Univerzálně, ano, pardon, dobrý, tady ještě, že máme slovník. A to ti například dovolí vzít typicky, já nevím, normální zbraň a blízko a nějakým způsobem očarovat, trošku změnit její její vlastně statistiky, který vyžaduje, uh -huh. podle kterých jako škáluje ten tvůj build. Takže je to zase něco, co veteráni nemusí vůbec používat, uh, ale dovolí to se prostě mnohem víc vyzkoušet nových věcí, uh, přepínat častěji mezi novými buildama, mezi novými zbraněma a equipmentem. A to je samozřejmě pozitivní. Uh -huh. uh, jsou to věci, které nacházíš všude po tom světě, takže všude něco najdeš, všude máš něco, co je přínosný. A může to být vlastně docela, docela dobrý. Na no. druhou stranu, uh, soubojový systém nebo samotný souboje nepřátelé, bosové, jsou teďka trošku méně předvídatelný v mnoha ohledech. Pořád samozřejmě platí to, že když se naučíš jejich jako pohybový systém, tak je dokážeš odhadnout docela dobře, nebo ve budeš je znát a dokáže porazit. Ale je vidět, že tím, že jsou lokace otevřenější, tím, že můžeš vlastně mít kolem sebe často i nějaký vyvolaný nepřátele, nebo vyvolaný přátelé spíš, nějaký vlky a podobný kouzla, tak spousta nepřátel používá mnohem víc takových těch jako ale útoků, jako ty plošní věci kolem mm -hmm. sebe. A najednou zjistíš, že uskakování už nefunguje tak jako dřív, potřebuješ prostě mnohem líp bránit, potřebuješ být prostě mnohem jako, agilnější, ale současně defenzivnější. V tomhle ohledu ty nároky na postavu, nebo na na hráče jsou mnohem větší a ta původní nějaká nějaký překvapení z toho, že boss už najednou není tak čitelný, může být trošku problém. Ale to je zase otázka času a nějakýho, jako nějakého Nějakého pochopení. Mm -hmm. Jinak si myslím, že uh, z pohledu například jako variability nepřátel všude narazíš v první té fázi, teda aspoň na něco unikátního. Dungeonech nějaký nový nepřátelé, bosové jsou velmi specifický a vlastně tě jako těší to proskoumávat. Mm -hmm. Je uspokojivý uh, ty nepřátelé porazit, nebo je tam prostě furt takový ten pocit toho, že si zvítězil na tou hrou v těch dílčích bojůvkách, které tam uh, probíhají. U bosu ano, musím říct, že u většiny nepřátel se tenhle ten dojem trošku vytrácí. Uh, možná je to i jako daný tím, že to, co potkáváš, ty typický rytíři v té první oblasti, tak působí i technicky vlastně hrozně zastarale. Působí animačně, nudně, ploše, působí mm -hmm. jako, jako z Dark Souls, jako ze hry, která už má za sebou v podstatě dekádu. A zvlášť, to porovnáváš s Demon's Souls, což je remake, nedá se porovnávat, že je to specificky stará hra, která ale vznikla jako vizuálně a technicky nově. A právě ten vizuál je to, co často vstupuje do toho zážitku z toho souboje. Mm -hmm. Protože ne každý řadový nepřítel je prostě stejně atraktivní jako nepřítel, hmm. ať už ve smyslu strategie a ve smyslu, ve smyslu grafiky, kterou nějakým způsobem reprezentuje. No, ta grafika vlastně dobře mi nahráváš, protože my jsme se tady o tom bavili třeba s Zirkou, ale i spolu jsme to probírali. Vím, že je to takový jako ožahavý téma, mm -hmm. nebo protože prostě ano, hry od From Software jsou založené na hratelnosti, která má nějaký rysy. Je dost nesmlouvavá, hráči to mají rádi, navíc hmm. ještě jako rádi prostě předhání v tom, kdo to umí líp a podobně. Ale pořád si myslím, že FromSoftware není malý studio, ne. nedělají malé hry, nebo hry, které by byly určeny opravdu jenom jako nějaký fakt malý skupině lidí, prostě hrajou to miliony lidí. Jak ty se tváří na tu technickou stránku, která prostě objektivně za to není topnoč, není to to nejvíc, nebo není to jako nějaký, já nevím, jako natolik hezký, aby si řekl, wow, ta hra fakt pěkně vypadá. Hmm. Vždycky jsi opačný pocit. Jo. Tak je to problém. Jde to ruku v ruce s tím, že prostě se výváři soustředí na tu hratelnost, nebo naopak to nejsi ochotný přehlížet, protože i jako super hra s hratelností, nebo hra, která má skvělou hratelnost, přece může mít taky skvělou Já hratilu. s tím souhlasím, a myslím, že bychom to neměli přehlížet. Okay. můžeme, se s tím, můžeme se s tím smířit, můžeme se smířit s tím, že tohle budou vždycky hry, které jsou postaveny na, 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 obsahu a na jeho šíři a na nějaké mechanismu. A jasný. tím pádem to je asi efekt a aspekt toho, že ta hra nevypadá za každé okolnosti hezky. Jsou momenty, kdy vypadá fakt pěkně, konkrétní scény, nasvícení, lokace, ten styl samotný zbuzuje nebo zakrývá řadu věcí, které by normálně ti vadily a prostě tě jako do bezvědomí. Nicméně je to hra, která vychází na novou konzolí. Všichni víme, že vznikala dlouho před ní a zub času se na ní prostě musel nějakým způsobem podepsat. Uh, jsou momenty, kdy si říkám, tohle to vypadá opravdu jako Dark Souls 2, ne jako 3, ale jako 2. Typicky nějaké jako ambientní lokace na té mapě, kde prostě nejsou rovnoměrně stejně pěkný jako lokace například v tom hradě, kde jsi mm -hmm. po bosově před bosem. Takže ano, je to tak, prostě ta hra není pěkná. Nejsou to jenom jako statické scény, jsou to právě animace nepřátel, který působí často jako tak poloprázdně, jakože Někteří ani plynule nenavazují mezi sebou, když nepřítel mění pohyb, pak je takový jako možná skokový. Někteří jsou prostě jenom takový nudný a nezábavný. A zase to liší nepřítel od nepřítele. Je to jako yes. ne, plošný problém, je to takový jako izolovaný. A musím říct, že místama to bylo opravdu, opravdu, opravdu jako Nechci říkat ošklivý, to je silný slovo, ale prostě nehezký, nerovnoměrný, Na mm, mm, mm. Nakolik to můžeme dávat jako zavinutý betě, těžko říct. Možná to není beta ještě, už by měla být beta v tuhle chvíli. Ale je to vidět například na tom interfejsu. Podívejte se na ty bary nepřátel, je to vlastně nějaká nudná červená barva, bez nějakého gradientu. Malé věci, které dělají ten celkový zážitek, tady chybí. A my víme, že v minulosti měli vyladěný. Říkám, teďka nechci dělat velký soudy, ale myslím si, že řadu věcí ještě možná dokážou udělat líp. Přece jenom kdo ví, jak starý byl, tohle stoje, tak mm. ví, co jsme vlastně hráli. No tak to... Takže ano, souhlasím, jako vizuálně tady ještě mají co dohánět, ale. Uvidíme, jestli třeba další lokace budou lepší. Na druhou stranu, pokud je ta první lokace ta, ta referenční, která vlastně vytváří ten první dojem, tak tady měla být ta nejvyladěnější vždycky, ať už se děje, co se děje. A to se tady vždycky úplně jako nemíchá s tím, co jsme zažili. Hmm. Stranou nemůžu se zvuky a ozvučení hudba, protože to je taky vlastně ikonická součást hmm. těchto z těch her. Jak je na tom Elden Ring? Velmi pěkně. Co se týká takových těch ambientních zvuků bojových, tak ty jsou vlastně standardní. moc neuchá ale dubbing, a obecně na zvučení postav a toho tak takových těch hlavních scén, kdy ti začne boss fight, ten si že uvede nějakou scénu a do toho začne hrát ta hudba orchestrální, která je vlastně jako mnohdy až hodně naléhává ve stylu Bloodborne, taková dost jako úderná, tak to prostě působí skvěle. Ten dojem z toho souboje je vlastně dost komplexní ve smyslu právě strategie a tady toho jako roomu, A ten doprovází i lore. Mhm. Lore je jedna z věcí, která samozřejmě očekáváme, že v Elden bude jako pod Prahovi ještě silnější než kdykoliv předtím, když tam mají celkem výrazný autor, který jim s tím pomáhá. Jasně. A i tady si můžete pomocí těch předmětů, které sbíráte, trošku jako začít utvářet nějaký, mm -hmm. dojem z toho světa. Takže i ten způsob vyprávění, byť bude trošku víc, um, řekněme, narativnější, zkazka scény, se vlastně drží pořád stejně při zemi a je to to dobrý, protože ty si sám vyzobeš z toho světa, co chceš. Někdo na ně chce poslouchat věci o postavách a, a jejich historii, tak bude prostě pořád kydlit nepřátelé a bude spokojený. Uh, já teda doufám, ale, že se trošku ještě vystřihnou právě s nějakým, uh, s nějakým jako, řekně, systémem vyprávění. Takže byla by škoda mít tady Martina, co by jako světoznámý autora, který by nedokázal nějak dobře prodat ještě něco navíc oproti tomu základu, který From Software dobře znají. Dobrá. No, uh, já myslím, že jsme to probrali docela jako, dobře, důstojně. Máš tam něco, co jsme nesmíli? Pokryli jsme všechno. Pokryli jsme všechno. Myslím si, že by bylo asi fajn uzavřít ten dojem nějak celkově. Říkám, není to recenze. Je Nějde to, to, recenze, jasný, berte no. to potaz. Uh, já jsem potěšený z toho, že se v podstatě návod Dark Souls s otevřeným světem. Uh, tak bych to popsal. Je to prostě Dark Souls 4 v světě. Okay. Uh, trošku mín Dark, uh, možná i trošku mín Souls, ale pořád Dark Souls. Okay. Uh, na druhou stranu jsou tady určitý archaizmy, hlavně teda technický a možná i hratelnostní, který nefungují ještě úplně dobře a možná ani fungovat dobře nebudou. Nejsou to věci, které by se daly opravit. Věřím ale, že lidi, kteří uh, milovali tuhle tu sérii a který pořád milují, tak budou úplně, můžou být úplně v klidu. Uh, neděje se nic špatného, co by, co by neskousli. Jsem týž ale zvědavý, nakolik budou právě ty jednotlivé dílčí změny a kroky směrem k hráčům vlastně jako odměňující, zda li dokážou konvertovat do tady do té podoby. Já si myslím, že úplně ne, že pořád je potřeba být ještě jako velmi ostražitý a být jako nad zemí, ale minimálně to krok, který ničemu neubližuje který potenciálně může někomu jinému, kdo byl nalomený, třeba udělat radost. Dobrá, tak jo, tak tolik jo k Elden Ringu. Není to recenze, prosím nás jsou to dojmy z bety, kterou hrál Petr. Já jsem tak předpandával trošku, ale já se těším na vydání té plný. Tak Pak v únoru samozřejmě přijde recenze nebo v březnu, jak to stihneme. Petře, díky za tvůj čas. Já no, díky. A my se zase uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím ahoj. Čau.